Stejsky, šuká tě starou. Au. Šuká tě starou, Stejsky. Když jej kozy. Už jí postavil bradavky, už vlhne, už teče. Stejsky, mrdá ti kundu. Už jej zase chce. No, Stejsky. Podívej. Stejsky. Mrdá ti kundu. Stejsky. Dávám ti poslední šanci, jestli se netrefíš. Můžeš si ho rozhoupat. Ona jí má jak broskvičku, viď? Hehe, to je debil. Stejsky, tref se do brány. Představ si, že tady je cajzek s Luckou. Kámo, ty budeš všema oslavovaný. Stejsky, tref se do brány.